Dobrý den, Česká televize natáčí pokračování Marie Terezie, kde se vracíte jako František Štěpán Lotrinský. Jaký to byl návrat vlastně po roce? Byla pauza? My jsme vlastně točili před 2 lety ty první 2 díly, teďka začínáme po 2 letech, takže to vracení se samozřejmě je vždycky snaží, když už to člověk má jednou prošláplý, už tak trošku ví, do čeho jde, ale to bývá i někdy úskalí toho, aby jakože si řekne, tak já už vím, jak to je a už trošku už na vavřínech, takže já jsem se snažil zase trošku zamakat i jakoby na nějaký svý fyzický stránce, zhubnul jsem asi 17 kilo. Abych v tom kostýmu vypadal co k čemu a v té paruce, takže jsem se snažil to nepodcenit. No. A vlastně dějově se vracíme přímo vlastně na konec toho 2. dílu, kde Štěpán tak trošičku vystupuje ze stínu Marie Terezie a projevuje se jako zdatný podnikatel a finančník. Bude se mu věnovat v té 3 a 4 v tomhle ohledu víc prostoru? My jsme se o tom teďka nedávno bavili s Mirkou Zlatníkovou, což je scenaristka tohohle z toho projektu. A trošku vlastně jsem mi říkal, hele, ty jsi možná malinko vyslyšela to moje volání, protože já jsem po tom natáčení všude povídal, že vlastně bych chtěl, aby ten film byl taky víc o Františkovi Štěpánovi, protože jsem se do něj zamiloval, je to neuvěřitelně skvělý charakter. A ona mi teďka říkala na jedné tiskovce, že vlastně trošičku jo, že trošičku moje volání vyslyšela. A v těch 2 dílech vlastně se František Štěpán, myslím si, projeví naplno a vlastně začíná zasahovat i do té politiky trošku vlastně z té biznisové strany. A to samozřejmě přináší spoustu nových zápletek, které se projevují i vlastně ve vztahu Marie a Františka. A v roli Marie se nám vystřídala herečka. Jak se vám zžívalo s novou manželkou filmovou? Tak já musím říct, že Robert Dornhelm, náš režisér, má velmi šťastnou ruku, co se výběru mých partnerek týče. Určitě, já vlastně, když jsme měli první kamerové zkoušky, kde bylo ještě teda víc adeptek, tak já jsem byl ze Štefy úplně nadšenej. Ono vlastně v první chvíli, kdy ona promluvila, tak jsem jí okamžitě věřil, že mluví, že skrz z ní promlouvá celá ta monarchie a její vnitřní síla je jako fascinující. My jsme vlastně i stejně starý, takže máme spoustu společných věcí, trávíme spolu během toho natáčení spoustu času a ona je teda famózní herečka a skvělá kolegyně. Je to opravdu, já se jí snažím co nejvíc věnovat, co nejvíc se jí snažím překládat, protože samozřejmě pro ní to je velmi komplikovaný, ne vždycky tam má německy mluvící kolegy na tom place. A musím říct, že to je opravdu hrozně fajn, když i člověk pozná kolegu, který je z jiný země a aniž by třeba jsme znali naše jakoby pozadí, že jo, tak se navzájem hrozně respektujeme a je to fakt hrozně fajn. A vlastně jedná se o vícejazyčné natáčení, protože to je koprodukční film. Jak to funguje na place, různé jazyky? No, je to vlastně vymyšlený tak, že každý z herců mluví svým rodným jazykem a nakonec se to sladí dohromady předabováním těch ostatních postav pro tu danou každou jazykovou verzi. Takže je to samozřejmě trošku nezvyk. Já třeba jsem zvyklý na to opravdu jako hodně vnímat toho hereckého partnera. Zjistil jsem, že i vlastně texty mi naskakují, když rozumím tomu, co mi samozřejmě říká, tak se mi mnohem líp odpovídá. Ale ono to není jenom o tom začít a skončit, ono je to i to o tom, že vy musíte reagovat uprostřed té repliky, takže já mám trošičku výhodu v tom, že německy poměrně rozumím, ale pro Štefy samozřejmě je ta čeština velmi komplikovaná na to pochopení, i protože vlastně čeština má hrozně jiný intonace než němčina. Říkala, že se jí vlastně mnohem líp hraje se Slovákama, ale já už jsem na to byl trošičku připravený a Štefy do toho vletěla a vlastně zjistila, že to pro ní není zas tak velký problém a pro nás je to vždycky velká škola i v tom, že se člověk právě naučí číst toho partnera i jinak, než jenom pomocí jazyka, ale i ho mnohem víc, mám pocit, vnímáte. Takže to, co ze začátku vypadalo, jako že bude nepříjemný, nebo to, co bude vlastně komplikovaný na tom projektu, tak se ukázalo jako určitou devizou, aspoň teda pro nás herce. A natáčení se nachází zhruba tak v polovině, červen byl extrémně teplý, červenec vypadá, že taky, a je to dobovka, takže těžký kostýmy. Jaká je vaše nejneoblíbenější část kostýmu? No, musím říct, že paruka, protože jak známo, člověk se odvětrává hlavou a když si vezmete ve 37 stupních jakože hodně brutálního kulicha, když mám ještě paruku, která má ty takzvaný laple, což je vlastně jako to jsou taky ty psí uši, co vám zakrývají ještě jako krk, tak opravdu tam už z vás neodchází žádný to teplo, jedině skrz obličej, který vám furt vlastně sušej, protože z vás jako prud celé je. Ale musím říct, že
proto, jak ty hezký kostýmy jsou, to stojí za to vydržet a jsme hrozně rádi, že zase děláme jednou projekt, pro který se ty kostýmy vytvářejí originálně, což nebejvá u českého filmu úplně pravidlem. A v jakém dalším televizním nebo filmovém projektu se na vás můžeme těšit, nebo vrhnete se třeba zase do režie v blízké době? Tak já momentálně teď vlastně celý rok se věnuju převážně teda herectví, dostal jsem x různých nabídek, ze kterých jsem si dokázal vybrat, takže jsem vlastně točil s Jirkou Havelkou jeho debut, který jsme Vlastníci, pak jsem točil ještě s Jirkou Vejdělkem film Poslední aristokratka, teďka děláme Marii Terezii a hned co skončíme, tak já se ještě přesouvám do dalšího projektu pro konkurenční televizi, zatím o něm se moc nepovídá, ale bude to osmidílná vlastně série taky. Takže mám letošek docela zasekaný právě natáčením a ten další rok vypadá, že budu taky docela hrát. A můj další režijní počin je zatím někde v budoucnu, ale já jsem za to rád, že mě do toho vlastně nic nějak netlačí a musím říct, že mám i na ten druhý scénář, který bych chtěl režírovat, velký nároky, takže to hledání bude asi ještě chvilku trvat. Tak vám moc děkujeme za rozhovor, ať váš projekt vyjde a užijte si zbytek léta. Moc děkuju taky, mějte se hezky.